Mami, už toho mám dost, tak už toho mám dost, až pokud. Tobě není nikdy nikoho líto, mami. To je úděsný, jak jsi s tím chudákem zacházela. Já se těšila na to, že budeme u večeře spolu, Sáro. Myslela jsem, že i pro tebe je důležité slavit Vánoce s mámou. Já na tvý Vánoce kašlu. Tak nebudeme Vánoce slavit. Nedá se nic dělat. Najíme se každá ve svým koutě. Jen si vezmeš teda dárek, jestli přijmeš dárky od nestvůry a půjdeme si lehnout. Tě nedávidím, nedávidím tě!